pondělí 10. srpna začal u Chomutově už třetí ročník příměstského tábora Perkmon Academy, který doslova žije florbalem. A protože jsme hrdým partnerem celého tábora, nemohli jsme u toho chybět. Hned první den připravili organizátoři občerstvení a kávu od partnera Lagarto Café nejen pro děti, ale i pro rodiče. Následně se děti přesunuli do školní tělocvičny, kde je čekali seznamovací hry. Poté už zašli s florbalovým tréninkem, který byl ale o něco zajímavější než kdy jindy. Na pomoc jim totiž přišla nejproduktivnější hráčka nejvyšší florbalové soutěže žen, Denisa Bilá. Já mám děti ráda, akorát bohužel zatím nebyl čas na ty svoje. Ale ne, já jsem dřív už trénovala děti, takže mě tyhle ty jako akce baví. I tak já jsem vyrůstala, že máma mi dala prostor na to, co chci dělat já. Sestra má vlastně dceru a ta zkoušá florbal a bylo by to asi fajn, kdyby ten potomek se věnoval tomu, čemu já. V polovině dne si děti vyzkoušeli zorobingový fotbal a spoustu dalších soutěží, které si, jak sami vidíte, užívali plnými doušky. A co nám řekl na závěr zakladatel Perkmon Academy Karel Šantora? Tak před 3 lety jsem se potkal s mojí přítelkyní, která vedla letos s Vandou už nějakých 6 let. Tak jsem se rozhodl po jejím vzoru založit florbalový tábor, jelikož už několik let jsem jezdil na florbalový celotýdenní tábor, který se jmenuje Rocky Camp, a tam mě vlastně naučili a díky němu jsem mohl hrát Superligu, takže následně jsem něco chtěl udělat, něco podobného pro děti z Chomutova a už se nám to tady třetí rok krásně daří. Přípravy jsou vlastně prakticky, jak skončíme, tak začínáme připravovat nový ročník, jak po přihláškách, tak finančně, jelikož je to finančně velice náročné. A ptáme se dětí, co by chtěli příští rok provozovat, jaký sporty, jaký by chtěli mít hosty, jelikož letos tady vlastně přijela třeba Denisa Bilá nebo přijede Josef Juha, kterýho si děti velice přáli. Takže se i takhle snažíme s dětmi pracovat, abychom jim přivezli to, co právě chtějí. A zároveň se snažíme dělat nějaké doplňkové aktivity, jako letos byl Perkmonův turnaj v přímém přenosu, což vlastně děti taky chtěli se zahrát jako v televizi, takže jsme rádi, že jim můžeme plnit jejich sny.